pátek 31. jako pátek 13. To je Praža Guoč. Tady páteční grilování, žádný ožralý. Šupku si mám dělat, nebo co? To říkal. Ukáž, tam se něco peče na ohni, musíme si to přiblížit, co tam je vůbec. Len taky dým, nikde nic. Prosím, mám Martina bazénu. Napřed tady tu sešlost si vyfotím. Samečku, tobě maso nedají. Tady máme jednoho otužilce, který tě má husí kůži, úplně se nám už topí, pomoc, zachraňte milýho. Tady jeden unavený Backbeanstinsta nebo Insta. Andreo, pojď filmovat, jdem rád. Jdem. Ale... Tady...